Na naše oddělení jsme pořídili přístroj MSLA, který řeší inkontinenci pacientů, jak žen, tak mužů. Přístroj funguje na principu vysokovýkonnostního magnetického pole, kdy dochází ve svalech k motorické odezvě, to znamená, že tam dochází k velkému množství svalových stahů, tím pádem se svaly posilují, ta svalovina roste a v podstatě roste ještě i několik týdnů potom, co pacient naší terapii ukončí. Na našem oddělení máme převážně pacientky ve věkových skupinách mladých žen, jsou to ženy po porodu, víceméně kolem 25–30 let. Největší skupinou pacientek jsou ženy mezi 45 a 55 lety a pak samozřejmě i starší pacientky nad 60 let, takže ta věková skupina je poměrně veliká. Pacient přijde, posadí se v pohodlném oděvu. Důležitý je akorát ho dobře nasměrovat v tom sedu, ten set je tam nejdůležitější. Kontraindikací nebo kdy pacienta nemůžeme ošetřit tímto přístrojem je v momentě, kdy má, dejme tomu, nějaké kovové implantáty v oblasti kyčlí, v oblasti dna pánevního, kardiostimulátory, nějaké dávkovače léků, protože tento přístroj funguje, jak už jsem říkala, na principu magnetického pole, takže tyhle všechny přístroje by samozřejmě rušil, což není asi výhodou. Terapie je bezbolestná, nejčastěji se používá teda 6 terapií, obvykle obden nebo 2 dny s 2denní pauzou. Naše zkušenosti ukazují, že přístroj skutečně funguje. Pacientky nejenom, že jejich stav se zlepšuje, ale dokážou daleko lépe vnímat svoje dno pánevní, tím pádem i třeba při cvičení, které tady probíhá, tak si lépe uvědomují vlastně, co stahovat, jakým způsobem cvičit a já věřím, že do budoucna ten přístroj má velký potenciál a že těch pacientek bude víc a víc.